Ty máš doma nějakou rostlinu? Hele ne, ale zrovna jsem o tom uvažoval, protože jsem našel všechny nějaký chytrý zařízení a jedno na pěstování, takže proč to řešíme? No, chytrý zařízení na tu tvoji chytrou rostlinu. Asi. Myslíš, že bude ta rostlina chytrá? No to samozřejmě, no, určitě víc než ty, budu s ní točit. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem jsou opět dělníci ve vedlejším bytě. Tentokrát používají vrtačky, což já si myslím, že je úplně jako nejideálnější věc. A člověk bez příklepu, ale bez příklepu. Člověk si skoro říká, jako kolik věcí musíš vrtat. Jako. Ano, ano, ano. Jo, že si řekneš, jako, že možná jako v tom bytě je tak na den vrtání, ne, ale oni jsou kusy, že to je týdny a týdny. Já si myslím, vrtání. Že mají síť, kterou potřebuju navrtat tak jako s rozptylem 5 cm. Jo, jasně, jasně. Jako pak se tam dá, no, takže to je hlavně důležitý. Takže... Ano, ano. Děkujeme, děkujeme jim a děkujeme za takové tím, že vy to oceňujete hlavně a díky kvalitnímu zvuku, šel Patriku. Jo. No dneska řešíme. Čekejte, nahrávám. Jo, dobrý. Hele, dneska řešíme kytky. Řešíme jedním způsobem, my jsme tady to téma nakousli, mě zajímalo, kolik dílů začíná tím, že já řeknu, hele, my jsme tady to nakousli v jednom díle. Ne, už ve více. Jak to je vlastně s rostlinama a jejich potenciálním vědomím? Jo. Mm-hmm. Protože my jsme měli téma nějaký propojenosti stromů, hlavně teda stromů propojenost nějakých systémů hub, toho, jestli oni můžou nějak vnímat nebo nemůžou vnímat a tak dále. A jak komunikujou. Přesně tak. A v podstatě, co existuje, to jsem třeba nevěděl, od roku 2006 vyloženě existuje obor, řekněme, botanický neurobiologie. To znamená obor, který se vlastně zaměřuje na neurobiologii rostlin, jo, což je právě kontroverzní z toho důvodu, že velká část věců, řekněme, že to rozdělíme dva tábory, právě říká, že nic takového neexistuje ani existovat nemůže díky tomu, že to není dostatečně komplexní, velice jednoduše řečeno. Že prostě řešit neurobiologii u zvířat a lidí dává smysl, protože tam evidentně ty procesy a struktura proto je. U rostlin, jako co tam chcete řešit, co tam chcete vlastně studovat, jo? A to je takhle, to my, takhle ty se takže rádi. Jasně, takže ne, tak já předpokládám, že tam je to mnohem jako mnohem líp pozorovatelný, že jo, těch zvířat. Ano, ano, v podstatě to si tady máme, samozřejmě je to dlouhý konflikt už, 13 let, tak už řezaj, dobrý. No, dobré. Nahradil. Cirkulárka nebo brousy. V podstatě máme samozřejmě studii, která, nebo to byl takový, on to není studie, to jsem řekl špatně, je to opinion piece, ale na relevantním žurnálu, SEL. Okay. Jo? Takže v podstatě o co tam jde, je, že je to závěr vědců, který udělali takovej metavýzkum toho, jak vlastně teda, kde můžeme teda, u jakých živočichů můžeme najít teda něco jako vědomí a kde je ta hranice. Oni se snažili nastavit hranici, jo? Což je právě obtížný, no, oni jasně. Se snaží vytvořit nějaký konsenzus, teda, kde uděláme tu ten potenciál toho, co vlastně problém, to vytváří. Tady máš několik, že jako už jenom právě třeba to vědomí, jo. Jako použít to slovo vědomí, si jako tím otevřeš úplně jako super v podstatě, konzervu bordelu. Přesně, jako. No. Protože to, co mi se snaží říct, je, že to je nějaký, je to určitá míra komplexity tvýho centrálního řídícího systému, takže mozku, že jo, jasně. Která umožňuje nějakou formu toho sebeuvědomování. Jako ne, možná si nejsem jistý, jestli sebeuvědomování si a vědomí jsou jako věci, které se dávají na rovinu. Jo? Proč sebeuvědomování můžeš říct, když třeba, já nevím, když se řeší, jestli se pozná třeba zvíře v zrcadle, no. Nebo jestli si je vědomo vlastní existence a existence někoho jiného a je schopný rozlišit, že to jsou jiný bytosti, jo, a tak. Nebo jestli jo. Má object permanence, že ta věc existuje i potom, co zmizí. Jo, jasně, no. Že třeba, že jednodušší organismy, tohle to už je jako jednodušší organismy, myslím si, že třeba ryby tohle to nemají, že ve chvíli, to zmizí z dohledu, tak to zmizí z existence. Jo, jasně. Jo, no, ale máš tyhle ty věci, no. Jakože. A v podstatě, jo, to, co na čem oni se shodli, je, že kromě lidí, tady ty vyšší kognitivní funkce, když bych to tak nazval, tak mají ten potenciál k tomu mít, to mají prostě obratlovci, jako jasný. Takový, členovci, jo, aha. A hlavonožci. Jo, to znamená, že tady ty druhy a cokoliv níž, prostě samozřejmě tam bude nějaká podrobněji popsaná hranice a řekněme, že tady ty živočišní druhy mají teda potenciál k tomu, aby měli dostatečně komplexní mozek, aby byli schopní tady těch vyšších kognitivních funkcí. Ty nižší organismy je nemají a v tu chvíli tam nemůžeme mluvit o tady těch věcech. Takže ty můžeme jíst. Přesně tak. A v podstatě na čem to celý stojí, je vlastně celá představa toho, co definuje to vědomí a poznávání a tak. A to je prostě komplexita mozku. Prostě když máš dostatečně komplexní procesor, ten je schopný zpracovávat dostatečně velké množství informací a je dostatečně evolučně vyvinutý na to, aby je vůbec zpracovával, tak můžeš prostě mít... Tak prostě vzejde. Přesně tak, ta věc přesně tak. Evolučně to vzniklo. Kdežto právě největší argument, teda právě proti tomu, aby
nejenom nižší organismy, když řekneš třeba mravenec, ale i třeba rostliny jako takový. Takže v podstatě pro ně to evolučně je extrémně namáhavá, nevýhodná strategie vyrobit si něco jako mozek. Protože to, co je zastánci vlastně tvrdí, tý botanický neurobiologie, teď nevím, jestli to říkám úplně přesně správně, tak vlastně je to, že oni vycházejí z nějaký komunikace v rostlinách, kde probíhá vlastně proud, elektrická komunikace, jenom ještě řečeno. Tak, to tam skutečně probíhá. To tam skutečně probíhá mezi buňkama, kdy tam probíhají prostě nabitý, buňky se zbavují nabité časy a tak dále. Ale pak druhá věc je, že oni vlastně tady to spojujou s nějakýma, řekněme, s nějakou schopností se rostlin učit. To znamená, my jsme to měli právě v tom, myslím, že předchozím videu, kde se to právě jako příklad dávají tu něco jako netykavku, která se vlastně pustí na zem, ona se rychle sklapne, že jo? A když ji xkrát spouštíš, tak ona najednou přestane se sklapávat, že jo? A my už jsme tehdy, jestli se dobře vybavuju, řešili, že jejich předpoklad je, že ona vyhodnotí, že už to není nebezpečí. Jo. V tu chvíli teda přestane sklapávat a to znamená, že si uvědomuje nějakým způsobem ty procesy kolem sebe, jo? Jo, jasně, ale... Zpracovává to informaci toho pádu. Ten problém tady máš i v tom, že jako to by si definoval každou umělou inteligenci. No, jasně. My jsme právě totiž už tehdy, a myslím, že to byl dokonce i tvůj, to je tak rok a půl zpátky, a dokonce to byla i tvoje myšlenka. Že jestli to nebude pravděpodobně tím, že ona má určitý množství energie, který je schopná investovat do tady toho rychlého pohybu a potom, co to děláš xkrát za sebou, no tak ta energie prostě dojde, že jo? Nebo prostě není schopná tak rychle, není nastavená na to, aby tak rychle obnovovala tady ty funkce, no a v tu chvíli to nebude dělat, že jo? Nicméně tam, oni to pak ještě testovali tím, že pak když si změnil pohyb, když se s tím masivně zatřásl, tak to udělala znova. Jo. Takže tam je to takový, v podstatě to, co vysvětluje tady ten profesor na tom, v tom Cell magazínu a to, co vychází i z té studie, tak je to, že v podstatě tam se přikládá, první problém je antropomorfizace rostlin, celkově prostě ten trend toho, jak si zličťuješ nějaký procesy a dáváš jim nějakou příčinu, která tam evidentně není. A druhá věc je přesně ta korelace a kauzalita. Jo, to znamená... Já jsem si připravoval. Neboj, mám. No, to znamená, že prostě v podstatě to, že skutečně ta rostlina se chovala tak, jak jsme předpokládali a že z toho vyvozujeme teda ten závěr, tak to nutně neznamená, že za to může nějaká její vědomá reakce, může to znamenat složitější pohyby, víš co, látek v tom organismu a to je potřeba zkoumat. Určitě, ale zase stejně jako moje oblíbený ďábel advokát, zároveň tohle to může přesně znamenat to, že do jaký míry my tedy uznáváme, že je něco jako, že OK, tam může být nějaký procesy, které tohle to ovlivňují a tak. No jo, ale v mozku jsou nějaký procesy, které tyhle věci ovlivňují. No jakože to, že je to nějaký systém, to neznamená, že to, ano, že to nemá, to, že, ten že předpokládám, to je přesně argument předpokládám těch lidí, co to. Tak, a zároveň, abych jako tady řekl, že přesně, jako pokud tady něco máš, jo, co naznačuje, že je tam nějaká nízká úroveň tohoto vnímání, tak si myslím, že dává smysl jí prověřovat, ač ten systém je vyloženě jako podřadnej, pod nějakýma jako nejjednoduššíma hmyzákama. Ano. Protože právě, že je to jednoduchý systém, to znamená, že čím máš jednodušší systém, tím jsi schopnější ho kontrolovat a tím jsi schopnější to třeba modifikovat geneticky. Jo. Tam je třeba problém, jo? To, co mě dávali jako druhý příklad té komunikace, je, že třeba když, řekněme, mravenec zkousne někde list a z toho se nějakým způsobem reaguje vypuštěním nějakých látek, příklad, tak je schopný tady to začít dělat i u listů, který nejsou na té samé větvi. Jo? Což znamená, že tam došlo k nějaký komunikaci toho, že ta látka se prostě dostala do organismu a ten strom na to reaguje. Jo. Což je ale přesně ono. Ten argument je teda ten, OK, to se teda děje, řekněme, že rostlina je tady toho schopná, ale problém je ten, jak zpracovává to informaci. A to, čím argumentuje právě ty oponenti tady té neurobiologie rostlin, ta právě říká, že nejde o vědomou reakci, řekněme, sebevědomýho organismu, ale že jde o evoluční systém, který je vlastně geneticky přenášený a vyřadil se, víš co, je to automaticky naučená reakce, která nemá nic společného s tím vědomím jako takovým. Ten problém je ve chvíli, kdy tam hodíš vědomí, jako. Protože to je strašně velká, taky jako... Taky máme video, několik videí na vědomí, takže... Jo, protože to je strašně velká překážka, kterou musíš přeskočit. Jo, jakože já se domnívám, a to bych fakt chtěl jako najít, jestli to tak je nebo ne, ale já se domnívám, že nikdo z těch, co se zabývá touhletou neurobotanikou, netvrdí, že to je vědomí. Jo.
Já si myslím, že tvrději, že tam probíhají procesy, které jsou podobné. No. Já přemýšlím, abych to přeložil jako líp, no. No jako... ale v podstatě to je vědomá... Jo, reakce. Ale... pak ale... je teda otázka, když teda řekneme, že by to bylo, že bychom do toho nepletlali vědomí, ale to co, by se, to, co bychom řekli je, protože víš co, vědomí by to znamenalo, že ta, že ta rostlina si teda uvědomuje nějakým způsobem tu... ten input, že jo, vlastně ten vstup a reaguje na to nějakým v úvozovkách rozhodnutím na základě získaných informací. No jasně, tady jde, pokud by to byl automat, tak tam není žádná, žádný krok, který... Ten rozdíl, který my se snažíme najít, že jo, je ve své podstatě to, že normálně ty dostaneš input a na něj ten jde do zpracování, aha, ten posoudí několik dalších věcí a teprve na to vyvodí nějaký jo. output, že jo. A teďka jde o to, do jaký míry, do jaká komplexita to musí být, to zpracování, ano. Protože otázka samozřejmě tady máš, jo, jako jestli když něco kousne do větvičky, nebo něco takového, kolik věcí to dále posuzuje. Ano. Jo, protože, jako, OK, může ta reakce být, jako řekněme, nevědomá, jo, v rámci té větve, jo. Ale ve chvíli, kdy se to stane do celého organismu, jo, tak už to možná posuzuje víc věcí. Jasně, jo, jako jestli tohle tu věc to rozšíří do celého toho stromu, jaký je počasí, jaký je tlak, jaký jsou zásoby a tak. Tam je právě strašný ale problém v tom, že jo, co v tom stromě, nebo co v té rostlině by byla ta fyzická zpracovávající jednotka. Jo, kde jsou ty neurony. Přesně tak. Ale to je proč bych řekl, že to má o to větší hodnotu na ten výzkum. Jo, takhle jasně. Jako přesně z tohle důvodu. Protože třeba ohledně, máš třeba nějaký ty houby, že jo, který přenášejí informace mezi sebou, jasně. Mezi stromy, dokonce, že jo, mezi stromama, ano, dokážou přenášet tyhle ty informace a tak. A teďka jde o to, že je, já jako historicky chcete vidět, že já absolutně nesnáším, když někdo dělá porovnávání, jako tady máš obrázek vesmíru a tady máš obrázek neuronu, co když to je vesmír jako neuron. Ale tady v tomhletom případě, co když množství jednoduše reagujících jako věcí, které se spolu vyvíjely, jo, dokážou plnit nějakou činnost, která by se mohla podobat něčemu, co bychom mohli nazývat nějaká reakční. Tady se obávám, že na tady bychom možná i byli schopni odpovědět, kdybychom měli hlubší botanické znalosti toho, jak je co tvoří. Kdyby si věděl, co za buňky v tom. To, co chci říct, je, že jak funguje neuron. No, jasně. Neuron vysílá neurotransmitery a přijímá neurotransmitery. To je to, co neuron dělá. No. Jo? Jako, to jsou tyhle ty dvě činnosti a z toho vzniká něco šíleně komplexního. Mm. Jo? A co já říkám je, máš tam stromy, které jsou složený ze spousty různých věcí a máš tam prostě nějaký třeba podhoubí, který je složený ze spousty věcí, může do nějaký míry fungovat tam nějaký systém rozhodování. Podobně jako mozku v neuronu. Neříkám, že to je super komplexní náhodou, jo? A jenom říkám, může tam existovat něco takového, potenciálně, nemá smysl vytvořit určitý vědní obor, který by se zabýval touhletou jako potenciální možností, který by zkoumal, co věci jsou reakční, jako jestli ta reakce je taková nebo ne. Jo, já si myslím, že minimálně ten obor má svůj smysl. Aha. Jako, protože to je něco, co by se podle mě mělo zkoumat, že jo? Vyloženě jsem jako přemýšlel nad návazností, jak bych to dál rozvinul a narážím na zeď, kdy prostě nevím. Vyloženě, víš co, vždycky se dostane k tomu, oni tvrdí, že ano, oni tvrdí, že ne. A já už jako nemám dost znalostí na to, abych ti řekl, abych to jako posunul tu konverzaci tady dnes. Mně jenom přijde, že oni nasazujou, že ty, co tvrdí, že ano, tak ty to tvrdí na základě toho, že jejich definice toho, co to znamená, je mnohem nižší, než definice těch druhých. Jo, jako ty, co tvrdí, jako jestli se budeš rýpat v krysách, jo, a v rozhodování krys, jo, který mají prostě miliardy a miliardy neuronů, jo, a budeš se tady snažit najít, jestli nějaký organismy dokážou mít určitou posuzovací funkci na velice jednoduchém systému, jo, který může mít, já nevím, třeba jako milion pohybových částí, řekněme, jo, tak to je jako úplně jiná úroveň, jo. No, a prostě, a tady máš ty lidi, kteří prostě tvrdí, že bakterie není schopná dělat rozhodnutí jako rozhodnutí a že funguje více jako stroj, OK, a tady tyhle ty, řekl bych, ty plan neurobiology se snaží spíš zjistit, jestli tohle to dokáže fungovat jako trochu rozhodující se stroj.
Jo, jakože... Jo, v podstatě jo, tady vidím popis toho Planet Neurobiology že mi začátku to, v podstatě. Jo, že mi to úplně přijde takovej ten způsob, jakože my chceme, aby to dokázalo... Jo, a ty Planet Neurology, my chceme, aby to udělalo jednu věc. Jo, jako... A jo. To je ta diskuze jako na té úrovni. V podstatě oni se snaží odpovědět na tady ty otázky, no. To je jich teda myšlenka s tím, že jiní botanikové a biologové říkají, hele, to nemá smysl, teď přece víme, že takhle to nefunguje. A to je přesně ono. Teď jakoby, já nejsem schopný říct, do jaký míry oni mají, a ne, oni nemají pravdu, že už je to jako příliš hluboko. No jako je, ale jenom říkám... Ale jako souhlasím s tím, že... Z mých omezených znalostí, no. Že prozkoumávání tady toho rozhodně stojí za to, protože jinak ty odpovědi nedostaneš, jo. Jasně. Pak nevím, jestli skutečně jako byl udělaný ten výzkum dostatečně na to, aby vysvětlil tady ty procesy a řekl by, to je přece takhle, vidíte tam nějakou smyčku, která by umožňovala něco jako rozhodování, nevidíte, no tak hotovo, tak to tam řešíte. Oni říkají, a třeba tam je, a teď víš co? No. Ale ne, tak jako už jenom tím, že jsi řekl, že když zatřásli těma semínkama, že jo. No, jasně. Takže to reagovalo jinak, jo. Ano, reagovalo jako, to znamená. Tak to znamená, že to... Tak to jako nebylo znamená, by to tím vyčerpáním to... absolutním, no. Bylo jo, by to prostě změnou... Přesně tak. Změnou reakce, no. Jo, a navíc takže... jako, já, jestli jsem říkal v minulosti právě ohledně toho vyčerpání nějakých chemikálií, jak jsem to musel říkat sakra opatrně, protože nevěřím tomu, že bych nepočítal s tím, že ty vědci s tímhle tě počítali. No, jasně. Jo, jakože, že bych si jasně, myslel, jasně. Že ty vědci byli idioti, který nenapadne tohle to, jako. Tak to je... To byly takový ty naše více hypotézy toho, jak by to mohlo být a co by to mohlo vysvětlit tady tu... Tady jo, tím, ale jako, že co tím hlavně chci říct, je, že prostě... Fakt je jako strašně náročný, že jo, brát to, kde děláme ty hranice. No, jo, tohle to je strašně... Ono obecně, jo, máš prostě strašně velký problém ohledně definic, jak bych to řekl, jednotlivých oborů. Jo, prostě jde o to, že když já jsem třeba jsem se to velice užíval na tom, na veletrhu vědy, že když se prostě zeptáš, co ten člověk je konkrétně za obor, tak není jeden obor, prostě není tam fyzik, není tam prostě chemik, není tam, jsou tam vždycky aspoň mají dva obory, aha. Jo, ve své podstatě, protože propojují dva obory, protože to je takový jako způsob, jak to vlastně děláš, jo, protože ty potřebuješ mít právě tyhle ty více oborový. No a tady máš o tom, že mi přijde, že tady tohleto může být trochu agresivní pro nějaký lidi, ten název tohohletoho, jenom kvůli tomu, že se zabývají něčím, čím by se skutečně botanici měli zabývat, jasně, jak moc ty rostliny reagují. Ale jenom protože někdo nad tím dal obor, tak prostě najednou ty si říkáš, ale to není úplně přesně, co děláme my. No ne, proto je proto vlastní obor. Já si úplně přesně dokážu představit, že ti věci se potkali, že třeba že je štve strašná spousta pseudovědeckých a víš co, vysvětlení, kdy se snaží lidi říct, no ale stromy mají myšlení, protože tohle reagují a zapláčou. A jako oni jsou z toho naštvaný a snažili se jenom říct, podívejte se na tady ty, kvůli vám vznikají takovýhle myšlenky. Jo. Úplně vidím tu jako. I to, co já jsem říkal ohledně těch stromů, a že to může mít jednoduché rozhodování a říkal jsem s těma neuro. A já vidím ten problém, který lidi začnou jako z toho vyvozovat prostě nějaký velký závěry. A úplně jsem viděl to, jak lidi najednou mají představu o tom, jak příroda je propojená ve skutečnosti do velký počítač. Jo. Jako to je prostě tiši. Tak to... No, takže v podstatě, když prostě naví, to je to, co jsme chtěli říct, jo. Ten ekosystém. Když se vrátím na začátek, proč to řešíme, je důvod ten, že je potřeba zkoumat možná slepé uličky lidského poznání, tady v tom případě se nemyslím, že právě že je úplně slepá, nicméně je to přesně ono. Nevyvozovat z toho unáhlený závěry, ať už je to ten nebo ten tábor, a nepřisvojovat si ten tábor jenom protože nechci řešit ten druhý, že jo? Nechci sdílet slovo. Přesně tak, takže jakoby, hele, ty studie jsou dobře, většinou ty studie a ty články, když se do nich skutečně někdo začte, tak jsou psaný tak, že to vynechává to vedlejší interpretace, na to jsou ty věci opatrný. Takže pokud si dá někdo tu práci a bude to zajímat, ukažte to třeba lidem, kteří vám budou tvrdit extrém toho nebo toho, tak skutečně tam je řečeno velice jasným slovníkem, co funguje, jak funguje přesně a jak to nefunguje. Takže tam to je řečeno, vědecká metoda vítězí a proto to řešíme. Jasně, takže děkujeme za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Nazdar.